Zdravím, tady Petr Kratochvíl, krato.cz. Vítám všechny příznivce sebevzdělávání u videa, které se bude týkat Linuxu. Konkrétně dnes budeme zálohovat celý systém, celou VPSku. Tak, jak, proč vůbec? Tak, protože já jsem si před pár týdny zřídil, protože potřebuji několik VPS u hostingu a webhostingu VDOS. Pokud byste taky chtěli VPSku, mají docela levné, můžete v popisku najít odkaz, kde, přes který můžete získat slevu na první účtovací období. A mám takový zvyk, když, jako tomu je v tomto případě, když si nastavím při zřizování, aby mi už předinstalovali tu VPSku nebo VPSky, aby mi tam nainstalovali nějaký Linux, tak já si ten Linux, abych se měl k čemu vrátit, tak si ho vždycky zazálohuji, když je přesto, že si tam chci dát nějaký jiný nainstalovat, tak kdyby náhodou ten, co si tam chci nainstalovat, nefungoval tak dobře, tak ať se mohu snadno vrátit a ani nemusím nikoho žádat, aby mi to reinstaloval nebo tak něco. Zkrátka, stručně řečeno, mám nějaký důvod, proč nainstalovaný Linux zazálohovat. Tak, já mám, no, respektive my máme před sebou plochu nějakou. Bylo by dobré, kdyby se nám to tu objevilo za chvíli jako třeba archív se zálohou. Ona je tedy několik způsobů, buď rsinkem skopírujeme všechny soubory někam k nám, anebo je zabalíme a stáhneme, respektive skopírujeme si ten archív, ve kterém budou ty soubory. A bylo by fajn, kdyby se vám to tedy objevilo. Toto je nějaký Linux Mint 18. Kam to budeme stahovat a odkud budeme stahovat? Já mám několik VPS, jsou tam různé Linuxy předinstalované. A mně by se hodilo, no, nejmenší z nich zazálohovat má 0,5 GB RAM, což stačí na krásně na Alpine Linux. Alpine psáno, je to takový hodně minimalistický, jednoduchý Linux. Využívá se v Docker kontejnerech proto, jak je malý. No a jak jsem říkal, už je to předinstalované, tak se tam připojíme, využijeme toho. Tak, já jsem trochu zvýšil DPI na nějaký 128, tak dole ne, to jsem nechtěl. Tak doufám, že to dobře uvidíme. Jak vidím černou ikonu, tak klikám a nemyslím na to, že to, co chci kliknout, je terminál neboli konzole. Tak se tam připojíme, nějaké přístupové údaje přišly mailem, včetně IP adresy. Tak obsahej se do VPSky. Dobře, do Brandeisa. Tak, to by mělo být ono. Připojují se údaje, které teď kopíruji. Čet, které teď kopíruji v podstatě z e-mailu, který mi přišel z hostingu, v tomto případě hosting VDOS používám, ale je to díky tomu, že si umím všechno sám konfigurovat, včetně pravidelných záloh, takže není to úplně pro každého. Tak, vidíme, máme ho tu, podíváme se, co jsme obdrželi. Tak, vidíme, že máme evidentně připojený pouze jeden oddíl, jednu partičnu.
na VDA disku virtuálním a je to pěkný, protože máme celý systém a ten nám nezabírá ani 300 MB, včetně logů a tak dále. Můžeme se podívat, ano, jsou tam klasické adresáře, je to sice minimalistický Linux takový, ale je to tam. Máme nějaké běžné příkazy, co bychom tak mohli potřebovat, tak na to vytvoření archivu by se mohl hodit TAR a nějaké si případně doinstalujeme. Tak jo, takže co teď chceme udělat? No, máme sice rsync, který by nám dokázal skopírovat soubor po souboru všechno někam jinam, ale my to chceme mít jednodušší a takové, ať se to dá hodit na cokoliv, třeba Google Drive neboli disk Google, prostě na cokoliv, takže si chceme udělat archív a klasicky vytvoříme XIPový. Tak a jsme tedy přes SSH připojení na ten server, kde máme jenom textový režim, což nám vůbec nevadí, protože v něm jsme doma. Hodíme se do kořenového adresáře, kde máme klasické Linuxové podadresáře. Můžeme si vypsat i to, co začíná tečkou, fajn, nemáme tam nic, kromě těch defaultních aktuální adresář a nadřazený, který není žádný, že jo, takže již změním, tak zůstávám v kořenovém. A tohle je to, co potřebujeme zabalit, ale ne všechno, protože když se podíváme na to, co máme připojené, tak snadno nahlédneme, že do lomeno proc, lomeno sys, lomeno dev a možná ještě něčeho máme, třeba lomeno run hlavně, máme připojené nějaké virtuální takové souborové systémy, které zrovna zabalit nepotřebujeme, ty se vytváří v podstatě sami při bootu, takže ty do té zálohy ani nepatří. No, tak to jdeme nějak sepsat. Já to vyčistím a napíšu příkaz. Tak. No a u něj máme takové parametry, pokud tar je mimochodem příkaz, který umí dobře dělat jednu věc, vezme soubory, které mu napíšeme jako parametr teď, třeba hvězdičku, veme je rekurzivně a poskládá je za sebe. Dělá defaultně totéž co zip, totéž co všechno, co komprimuje, akorát bez té komprese, prostě jenom skládá za sebe. K tomu slouží pomlčka create, myslím, ale zkráceně pomlčka C a v případě taru to je taková výjimka, zkráceně C, bez té pomlčky lze také napsat, takže co jako create, vytvořit. Víte co, my si pro všechny případy otevřeme tady, sice pozor na to, vlevo jsme připojení vzdáleně, vpravo nejsme, ale ono se to zas tolik neliší, takže si otevřeme nápovědu a ano, pomlčka C je jasný, stačí nám bez té pomlčky, takže create neboli vytvoř, z neboli zabal, no, teda anglicky je to spíš gzip. Někde tady to je, ale asi je zbytečné to hledat. Zkrátka mi budete věřit, anebo si to tady najdete, že pomlčka z je ksip. To nám způsobí, že ty soubory budou sice poskládány za sebou, ale budou zároveň komprimované, ale ne při přidávání, ale až ten výsledek, tak funguje tar, že nejdřív poskládá ty soubory za sebe a až pak to zkomprimuje, což má minimálně jednu velkou výhodu. Kdybychom tam třeba dali tři stejné soubory, tak se třeba to budou videa, stejná videa z nějakého důvodu, to je jedno, tak se videa nejdou moc zkomprimovat, ale
Takže když bude mít třeba gigabajto video, tak chceme poskládat 3 gigové soubory stejné. Ten první se neskomprimuje, protože je to video, takže bude zabírat gigabajt. A u normálního zipu, u něčeho bez takzvané solidní komprese, by se to komprimoval každý soubor zvlášť, což by tady moc nešlo. Takže třikrát stejné gigové video by zabíralo třikrát gigo za sebou, takže 3 gigabajty. Když to tady se poskládají ty soubory za sebou, až pak se to zkomprimuje, takže u druhého, třetího souboru se místo toho souboru tam vloží pouze odkaz, že tam je shodný obsah s tím, co už tam jednou je v tom archivu. Takže ten archiv bude zhruba zabírat 1 GB, neboli zkusím to trochu zestručnit a zpřehlednit. Při komprimaci souboru se využívá dat opakujících se ze souborů, které už jsou zkomprimované v tom archivu. Což se nám tady hodí, má to nevýhodu, že když potom chceme rozbalit něco uprostřed, tak musíme rozbalit do paměti a zahodit všechny soubory, co jsou v archivu předtím. Ale dejme tomu, že tady vytváříme z nějakých ani 300 MB hodně malý archiv a nebudeme ho skoro nikdy rozbalovat, takže nám to nevadí, že zbytečně budeme občas rozbalovat třeba 100-200 MB. No, takže máme Z jako zabal, gzip, anglicky. Ne, to je metoda samozřejmě gzip. A přidáme tam V jako vypisuj. Dobře, anglicky verbose. Tady někde to máme. Ať nám vypisuje soubory, které komprimuje, ať tak nějak víme, co se děje. A F. F je parametr, který způsobí, že se výsledek uloží do souboru a ne na standardní výstup, čili nebude se to vypisovat tady v terminálu, ale uloží se to do souboru. A potom F musí hned následovat název souboru. Tak, jak si pojmenujeme, do čeho se to má zabalit? Třeba, tak to se bude pak nazývat, takže jo, ještě bych tam mohl připsat, že to jsou opravdu všechny soubory z toho serveru, včetně dokonce lomeno boot, který obvykle mívá nebo často mívá oddíl zvlášť, ale ne v tomto případě. A dáme tam nějaké dnešní datum a příponu, ať poznáme, buď bychom dali targz, ať poznáme, že je to archiv v podstatě starováno a zabaleno, anebo zkráceně TGZ. A sem patří parametr, co zabalit, tak dáme hvězdičku. A ještě dávám s oblibou time, ať víme, jak dlouho to trvalo. To je to, co dělá ten příkaz, že spustí to, co je zatím a vypíše, jak dlouho to trvalo. Což dávám často pro informaci. No, tak toto asi stačí, tak dáme Enter a uvidíme. Tak, zabaluje nám to knihovny, to je správně. A proč, sys? To jsou ale ty, jak jsem říkal, z jiných oddílů, možná i proto to hodilo tu chybu. To proč to zabalovalo ten proč, sys? Veď my je nechceme. Protože je mu v podstatě jedno, že je to z jiných oddílů. Čili my to tam nechceme, protože při rozbalování bychom museli zjišťovat, co smazat, protože se to vytváří samo. A zkrátka to, co je pod lomeno proc, lomeno sys, jsou speciální virtuální souborové systémy, které ani nejsou na tom oddílu, který chceme zazálohovat, čili my bychom tady zálohovali něco, co zazálohovat nechceme. No, většina příkazů pracujících rekurzivně s adresáře a soubory, včetně třeba rsync, má nějaký magický parametr, něco jako do not cross file systems, neboli nepřekračuji, nebo file system boundary, nepřekračuji hranice souborových systémů, nevylezej z aktuálního souborového systému, neboli pracuji pouze s jedním souborovým systémem, z kterého si vyšel, který jako parametr.
A my se podíváme, jestli to tu také není, protože určitě bude. Ono se to u příkazu občas trošičku jinak nazývá. A tady to je. One file system, stay in local file system when creating archive. Teď vytváříme archiv, chceme zůstat na jednom lokálním místním souborovém systému, čili toto je přesně ten parametr, který chceme. Tak ho vezmeme a někam ho přidáme. Tak, zkusíme to znova. Počkat. Ještě se podíváme, ono to archiv vytvořilo, tak ho smažeme již tak. Ať jdeme na novo a zkusíme to, kde máme, tady, fajn. Zkusíme to znova s tím One File System, Enter. Tak, podíváme se, co se nám vytvořilo. Ha, proč? Víte to? Já už to totiž vidím. Ano, správně, také to vidíte, že? Jak jsem říkal, F-ko dělá to, že se uloží výsledek do souboru a ten název souboru musí hned následovat za tím F-kem. Takže on pochopil, že toto je název toho archívu. A toto už je soubor, který má zabalit, který nenašel, ale tak nějak se s tím vyrovnal, jakože ho to nezabalí. Ale toto pochopil, že je název archivu, protože je to hned za fkem a ne nějaký option, a ne nějaký parametr, co nějak modifikuje chování. No a toto nechceme, čili dáme ho na konec nebo na začátek a třeba to, a to by mělo stačit pochopitelně. No a tím pádem toto, co se vytvořilo, tak smažeme. Bude to takhle, co myslíte? RM maže, že jo? No nejde to, protože nerozpoznal optional one file system, protože že jo, příkaz RM, jak vidíme už i tady, má nějaké parametry. A ty začínají pomlčkou, jak je zvykem u Linuxových a podobných operačních systémů. No a my tu pomlčku máme, takže on to pochopil, jakože to je nějaký option modifikující chování toho RM a ne název souboru, co chceme smazat. No, dámy a pánové, jak byste smazali soubor začínající pomlčkou? To je chyták, co? Nějaký nápad? Zkusíme to. Zkusíme apostrofy. Ne, to nefunguje, protože to v podstatě zůstává ten řetězec, dvojitý uvozovky taky ne. To zůstává to samé. Jaký backslash taky ne, dva backslashe taky ne. Já vám to vypíšu přes echo schválně. Ne, to. No, to je vlastně ono. Jak vidíte, to je furt to samé, prostě ten text se tam dostává, RM ho chápe jako optional místo, to, co chceme, takže furt tam ten archiv je a nemůžeme ho smazat, aspoň ne tímto způsobem. No, přiznám se, že lepší chyták je třeba již název souboru mezera, nebo lomítko, nebo backslash, i když zrovna lomítko je snad, no, je to složitější, ale u nějakých souborových systémů je i povolené. Ale nedoporučuji v Linuxu používat názvu souboru lomítko. No jo, ale zpátky k problému, jak to smazat. Existuje taková věc. Je to u všech, nebo alespoň většiny Linuxových příkazů. A když máme občiny, jako tady listuji teď napravo, a pak název souboru a chceme to nějak oddělit, chceme říct, toto už není občina, tohle je ten název souboru, i když to začíná pomlčkou nebo čímkoliv, tak existuje takový univerzální trik napsat dvě pomlčky. Nebo mínuska, přesněji řečeno. Ty dvě mínus dělají to, že říkají, tady končí optiony.
Čili to, co je nalevo od dvou mínusek, jsou občiny. To, co je napravo, už jsou věci, které, ať je tam cokoliv, tak nejsou považovaný za občiny. Takže když to začíná pomlčkou, tak v pohodě je to název souboru, není to občina. Takže nějaký pomlčka R nebo něco bychom napsali nalevo, kdybychom to napsali napravo, tak už to není občina, ale název souboru, což je to, co tady chceme. Takže to zkusíme. A máme to smazané. By the way, jenom v rychlosti, používá se třeba i ve skriptech něco takového úplně správně. Pokud já očekávám nějaký vstup, nebo takhle, pokud já očekávám nějaký uživatelský vstup ve skriptu a není zaručeno, že se tam nesmí objevit název souboru, který začíná pamličkou, nebo pardon, takhle by to bylo ve skriptu, ač to může obsahovat i mezery, tak my nevíme, někdo, nějaký uživatel bude chtít smazat právě něco jako pomlčka, pomlčka a něco a my chceme, aby v tom skriptu to fungovalo jako název souboru zaručeně, tak to můžeme vynutit právě těma dvěma mínuskama, tady to je safe, tady to je bezpečně vzatý jako název souboru, takže nezapomínejte na to, může se to hodit. Tak, pokračujeme, continue, let's continue. Kde jsme skončili? Aha, u zabalování, fajn. Tady to máme, šipkou nahoru se vracím a ještě, ne, já si skopíruji toto do schránky, jo. Kopírovat a kde já to mám tady? No, tak to zkusíme dát na konec. Vložit, enter. Co se to stalo? Neznámá opčina One File System, to jo, dáme si to tady hledat napravo. Ale tady je, tak jak to, že neznámá. Víte proč? Protože není tady. Tady to je MAN, manuálová stránka, zobrazená MAN, mezera, tar. Na tomhle stroji, na kterém jsme teď, na kterém pracujeme, tady to je jeho plocha. No a tady to je trochu jiný tar, jak jsem říkal, Alpine Linux je trošičku minimalistický a má trošičku i ořezané ty příkazy, protože obvykle v Docker kontejneru nejsou úplně potřeba všechny parametry podporované. No a bohužel je to ořezané i o ten One File System evidentně. Takže když se podíváme, co máme teď v kořenovém, jo, dobrý, archiv tam nemáme žádný, ale co teď s tím, no? Chceme zabalit pouze to, co je na tom oddílu. To je problém, co? Jakže se má jmenovat ten archiv? Takhle. Dobrá. Zkusíme si vytvořit adresář, když on by se vytvořil automaticky. Já to tam skopíruji klávesou zkratkou takhle. Tak, vytvořili jsme si adresář, kde budou připravené jenom ty soubory adresáře, co se mají zazálohovat. Ano. A teď uděláme takový trik. My máme na disku místa dost, využito ani 300 MB s víc než 5,5 GB. Tak uděláme takový trik, že by by the way, takhle může vypadat operační systém. Sice má grafický režim, by the way, dá se doinstalovat i na tomto Linuxu, ale můžu si tam ještě hodit Apache, PHP a všechno, Gigabyte stačí. Uděláme takový trik. OK. Děláme to takhle a ne, nebudeme vypisovat, ať se nám to tu nechrlí. Takže, tady to v podstatě říká, zesynchronizuji adresáře z
Odkud napíšu, čili to bude zlomeno do toho podadresáře, co jsme vytvořili. A zesynchronizuje A, čili s oprávněními a se vším možným, s vlastníkem, skupinou a tak dále. X je právě to URSYNCu do not cross file systems boundaries, čili zůstaň na jednom souborovém systému. S není podstatné, dávám to ze zvyku, kdyby byla mezera v názvu těch adresářů, tak je to nutné, tady není, ale lepší to tam mít navíc, než zapomenout. A Z tam dávat nemusím, to je spíš, když se synchronizuje přes internet, což umí RSync také, a to je, aby se při kopírování komprimovalo. Takže toto by mělo udělat, že rekurzivně projde lomeno a všechno skopíruje do tohoto adresáře. Pro jistotu si tam můžeme přidat, aby nekopíroval ten adresář, do kterého kopírujeme. Já tam ani, anebo jo, dáme si time. Tak, co to udělá? By the way, in place dělá, to není podstatné, ale že to kopíruje přímo na ten soubor, nevytvoří dočasný a až po naplnění přejmenuje. A pomlčka, pomlčka, delete, že v cílovém adresáři smaže. Takže na to opatrně to, co je tam navíc. Tak. A ne 2 sekundy a 300 mega skopírováno. Tak, v kořenové máme toto, v podadresáři files máme toto. Rozdíl tu je, kromě toho, že v tom podadresáři nemáme ten files, protože jsme ho exkludovali, tak je tu rozdíl v tom, že v tom kořenovém ten dev máme plný, když to, když si vypíšeme v tom, kam jsme kopírovali, tak dev máme prázdný, díky tomu rsync x, pomlčka x, tady ho máme ten rsync, pomlčka x, neboli, mimochodem, tady to samozřejmě by se dalo takhle rozepsat, ale se mi chtělo. A pomlčka x dělá, že prostě nevyskakuje, neleze ven z toho souborového systému, čili my bychom měli mít teď v tomhle adresáři přesně to, co chceme dostat do toho archivu. Dokonce, když se podíváme, tak je oprávnění všechno by v tom kořenovém a v tom, kam jsme skopírovali, zesynchronizovali, mělo být stejné. No, to už je jiné kafe, protože teď už nám odpadá ta starost, přepnám se tedy do toho adresáře, odpadá ta starost s překračováním, s vyskakováním, že nechceme vylézat ze souborového systému, protože tady už obsah devu, procu a tak dále nemáme. OK, důvěřuj, ale prověřuj. Sys, buch. Je to prázdné, ale ty adresáře existují, což chceme. Tak. Tak, jdeme znovu zabalit. Teď už to bude úplně ejňoňuňo. C, create. Tak, povídejte dál. Ano, správně. Zabal. Nebo k zipem. Dál. Jana, vypisuj. Dál. Ano. File a název toho archivu. Tak, a já dávám 2 tečky lomeno, aby se ten archiv vytvořil vně toho, co zabaluji, aby v tom byl pořádek, ještě tam připíšu tgz, a bude v tom kořenovém tím pádem. A sem dám hvězdičku. Takže to udělá, díky tomu, že jsem v tom podadresáři, že teď jsem v něm, tak v tom archivu bude jakoby v kořenovém adresáři uvnitř archivu budou přímo už tady ty adresáře. Kdybych teď byl v kořenovém a napsal místo hvězdičky, že chci zabalit file s pomlčka all, tak by v tom archivu byl v kořenovém ten jeden adresář a všechno pod ním, ale já to chci mít takto, protože stejně tak jako to každý slušný rozbalovací program umožňuje, dává na výběr, jestli vytvořit podadresář podle názvu toho archivu nebo ne. Takže já to chci mít takhle, já hodím tam ten time.
A víte co, dáme to bez V, ať to nevypisuje, ať případně vidíme hezky nějakou chybu, kdyby nastala. Takže zkusíme to, ne? Chvíli to trvá, protože komprimuje a mám tam pronajaté asi jenom jedno jádro, ještě ke všemu virtuální, ale není to tak hrozné, protože už to je hotové během 16 sekund celých. Tak jo, vrátíme se do kořenového, mrkneme, tady máme adresář a tady máme archív, má zhruba 100 MB. No, viděli jste už někdy zabalený operační systém, funkční plně samozřejmě, čítající 100 MB? He. Tak, a my to chceme dostat, víte kam? Sem, na plochu. Tak, jako mohli bychom se na to podívat, co v tom je už teď? Jo, pustíme si Midnight Commander. Ha, nepustíme. Jo, Alpine je minimalistický, nemá defaultně ani Midnight Commander, ale má příkaz na doinstalování a odinstalování s názvem APK. To máme, a potom máme v Debianovských, tady je APK. A funguje trošičku jinak. Dáme APK ADD MC. Víte co, já sem dám time, protože tady... No, tipněte si, jak dlouho se bude doinstalovat Midnight Commander. Připomíná mi to jedno jádro, půl giga RAM. Zkusíme. 3, 2, 1, teď. A máme ho. Žádná celá 39 sekund, pokud dobře čtu a chápu. Tak, zkusíme ho spustit. Podíváme se do archivu. Mimochodem, takhle docela rychle se doinstalovávají všechny balíčky v OpenLinuxu. Proto je i tak populární pro Docker kontejnery. Tak, vypadá to, že je tam všechno, včetně bootu, včetně nějakého symlinku a takových věcí. Takže obsahej se s archivem, ne do Brandeise, ale k nám na plochu. Toto chceme přenést k nám. No, hodilo by se k tomu internet, že jo, protože toto je vzdálený stroj. Máme IPinu nějakou? Ha, máme IPinu. Máme spojení do internetu? Ha, máme spojení do internetu. Máme funkční DNSku? Ha, máme funkční DNSku. Dokonce i na IPv6. Tak, máme funkční spojení na stroj, z kterého jsme teď připojení. Ha, máme funkční. No, tak jdeme na to, ne? Tak, já dávám F9, tím jsem zobrazil nabídku. Připomíná vám to taky Norton Commander. No, a jak je to skvělý. Kdysi dávno stačilo naučit, nebo Midnight Commander prostě u mě už dávno dlouhý názvy souborů a díky tomu je užitečný dodnes. Tak, mně funguje jako nejspolehlivější metoda ten shelling, tak já ji vyberu. Ha, já už jsem to tu někdy zkoušel. Třeba v noci. Takže se připojím s těmito parametry z bezpečnostních důvodů, je mám nějaký nestandardní port a tím se připojuji pro přenos souboru z toho vzdáleného serveru z té VPSky sem na stroji, na kterém pracuju, což je ve skutečnosti také VPS, ale nebudu to komplikovat, prostě sem. Enter. Password. Neposlouchejte. Tak už můžete. home. Tak, nejde. Šup. A na plochu jsme chtěli, že jo? Tak jo. Tak. F5, kliknutím to půjde? Nepůjde, protože je to tak jednoduchý,
Že na terminálu je úplně se to nepobral, nepřenáší se kliknutí myší ani sem. Takže to ani nebudeme ladit, prostě dáme F5. Mimochodem, někdy může být ten terminál, může to být tak nekompatibilní, že nefungují klávesy F1 až F10, respektive F12. Jak byste to řešili pak? No, existuje taková univerzální věc. V Linuxu obvykle v textovém režimu místo F1 až F10 funguje Escape a to číslo, čili místo F5 dávám Escape 5. Pardon. Tak, teď. Asi jsem nezmáčk pořádně ten Escape. A dělá to totéž jako F5, takže se to hodí, když třeba klávesa F5 z nějakého důvodu se přenáší na ten vzdálený stroj správně. By the way, místo F10 je Escape 0 a místo Escapeu je, typněte si, Escape. Escape. Stisknete ho dvakrát místo jednou, třeba já teď. A zmizlo to. Tak, zpátky Escape 5, neboli F5, Enter. A víte co, já to dám trošku kousek doprava pro lepší efekt. Doufám, že se povede. Enter. A máme to tu. Tenhle příkaz dělá změnu oprávnění konkrétně vlastníka skupiny, což se podařilo tady, vlastníkem určitě root. Dělali jsme to jako uživatel root. Tady se nepodařilo, protože jsme připojeni jako krato, pomlčka demo uživatel, tak se nepodařilo změnit vlastníka skupinu, tak dáme skip, že to nechceme změnit, protože nám to vlastně vůbec nevadí, že to není root, ale je to nějaký krato demo, naopak, tak to chceme. Tak, teď by se nám tady to můžeme rozbalit, že jo, úplně v pohodě, můžeme se na to podívat taky, otevřít, nebo stačilo kliknout. Obsah archivu tu máme, to je paráda. Tak, já tu úplně nevidím. Otestovat. Možná to jenom přehlížím, možná, že ne. Ale vlastně nám to ani zas tak nevadí, protože my máme rádi ten textový režim, že ano? Takže my se tady přepneme na plochu, tady napravo teď pracuji lokálně, čili já už ten terminál takhle minimalizuji a pracuji teď s tímto adresářem s plochou. Vypíšu si takhle pod sebou, mám tu ty tři věci, super. Tak, jak to je? Tar. X by rozbalilo, ale to dělá testuje. Takže T z, protože je to komprimované. A dáme tam F jenom už, že chceme určit název toho archivu. A necháme si vypsat čas pro info. A to je asi všechno. Zkusíme. A dokonce i temp tam je, co? Bravo. Kdyby byla nějaká chyba, tak by to vypsalo. Případně se taky dělává, tady to byl výpis určitě na standardní výstup, takže tímhle ho přesměrujeme do zahazovat. A tím pádem se nám teď bude vypisovat pouze debug informace, jako je ten čas a chyby, takže zkusíme to ještě jednou. A teď se nám opravdu zobrazily chyby, takže nic. A jak dlouho to trvalo? No, tak to vypadá, že je to v pořádku. Máme tu nádherný archiv čítající 103 MB. Vytvořili jsme to tarem, vyřešili jsme několik zádrhelů úspěšně. Dokonce i ten temp tam je, ale to nevadí. Máme tu všechno, co má být a nemáme tu, co nemá být. Def je jenom složka, proc taky, run, sys taky, server. A máme to tu.
Tak jo, takže v příštím videu můžeme, nebo v některém z příštích můžeme přeinstalovat na třeba nějaký jiný Linux nebo na cokoliv tu VPSku, a nebo zazalohovat jinou VPSku, což také potřebuji teď. No, co dodat? To je asi všechno, takže doufám, že vám to bylo nějak užitečné, zajímavé, přínosné. A těším se někdy příště. Samozřejmě, pokud se vám to video líbilo, možná se vám budou líbit i nějaká další videa, abyste je nezmeškali, klikněte dole na tlačítko odběru na YouTube nebo na čem. A případně dejte palec nahoru, like, pokud se vám toto video líbilo, a nebo napište komentář, pokud byste něco doplnili nebo se chcete na něco zeptat. Tak jo, děkuji za pozornost a těším se příště. Mějte se zatím.